Dobré odpoledne, vážení hosté. Dobré odpoledne všem, co jste se na nás přišli podívat. Dnešní vánoční besídkou vás bude provázet Adriana a Klára. Naši prvňáci jsou první rok ve škole. Je to jejich první školní besídka a dnes vystoupí jako... Že by jako první? Zavedou nás do světa pohádek a protože k Vánocům patří pohádky jako prvňáčkům abeceda, tak teď jejich pohádková A, B, E, C, E, D, A. Abeceda. Odložte své starosti, sedněte si kolem, promiňte nám, prosím vás, jestliže to splete. Jako úsměv sluníčka, jako zářadaní, ať vás všechny potěší naše povídání. Thank you.
dobrou noc. Raz, dva, tři a čtyři, dva, tři, čtyři, pět. Tu pohádkový zpěv, ti je dáno aj. Pohádková zem, modrá červená, bílá princ a jeho bílá. Když máš třída, tak si leď, čtyři, tři, dva, jedna. Bye.